se na polívka. Ty jo, ale to moc číslo. So I hope you are more motivated now to listen and practice. Že jste měli ještě k tomu sýr, dneska byl poprvé i sýr už, takže jsme víc motivovaní k praxi. I was just thinking that sometimes we have a little humor, sense of humor to lighten up the process. Yeah. Je důležité mít smysl pro humor, aby jsme trošku jako ulehčili, pomohli tomu procesu. Yeah. It's the first few days, so can be a little harder in the beginning. Ty první dny na retreatu nebývají jednoduché. Yeah. And during the interviews, some us have been saying that, yeah, it's not so easy, to concentrate the mind, heart, the soul. Při interview někteří z vás teda reportovali, že to není vůbec jednoduché tu mysl koncentrovat. Yeah. There was also a question about the metta. That when we keep repeating it again and again, it becomes sort of mechanical. You are just repeating, and is that metta? This is a question that is often asked, because sometimes we feel that metta is something coming from the heart, warm feeling, and this is just repetition. It doesn't feel like anything much. Někdy se meditující ptají, jestli při tom opakování těch vět vlastně, že nic nepociťují, že jim to přijde hodně mechanické, jestli je to pořád meta, když opakujeme těch pět přání a nevytváří se ten hřejivý pocit v srdci, jestli tohle je meta. Well, the answer is, it is meta, it is meta. A odpověď je, že i toto mechanické opakování je meta. Well, the long answer is that you see, the words express the metta, the words or the ideas, the images you form, they are the expressions of your metta. Ty slova, která si opakujete v mysli, jsou vlastně výrazem té mety. That's why the Buddha says in the Metta Sutta, you wish, may they all be happy. The Buddha has to use that words to do the metta. May you be happy. You will be sitting there and you will be wishing, may all beings be happy. Protože just cannot have a mind that is without any wish there. It has to be the wish. Buddha říkal v Metta Sutě, že přejte všem živým bytostem, kež jsou šťastné, takže i Buddha jako musel k tomu, k té metě použít slova, aby tu metu evokoval, tak musel k ní použít slova. So when you say, may you be happy, well, may you be happy, say, there's metta, that is the wish, expressed through these simple words. Vlastně, když opakujete ta slova, kéž jsi šťastný, tak na základě toho přání, to přání je tou meta. To vyslovené přání, nebo to přání nemusí být vyslovené nahlas v té mysli, tak je tou metou. And if you want to feel it more, you can. If you want to feel it more, you just have to say the words slowly and feeling that wish for that person's well-being, happiness. A když se chcete více soustředit na ten pocit té mety, tak můžete třeba zvolit to, že zvolníte to opakování těch přání, nebo nevyslovujete celou tu větu, ale vezmete jenom to slovo stěžejní z toho přání, šťastný, zdravý, a více jakoby soustředíte na to, do toho slova a na ten pocit v srdci. Think of the person. Then you think for it, may you be happy.
may this person be happy. If I see Milan here, Milan, may you be happy. May you be safe. May you be peaceful, healthy. Take care of yourself happily. I can say it, feeling what I'm saying, the meaning of it, and the earnest, sincere wish for, you know, the person's well-being and happiness. With feeling, you can say it. Jo, taky vám možná pomůže, když si tu osobu, které posíláte, tak si ji trošku jako víc vizualizujete a můžete opakovat to přání, to znamená víte, chápete ten význam toho, co opakujete a zároveň při tom opakování se soustředíte i na ten pocit. Jde to dělat jakoby obojí najednou. Opakovat to přání a zároveň v sobě jako být soustředěn do toho pocitu. You can feel something flowing from your heart to that person. Something warm, some vibrations, some waves of this goodwill flowing out. Jo, můžete i cítit, že ten pocit jako vychází z vašeho srdce, že ta meta vychází, můžete, možná jsou to nějak jako vibrace. And of course, we have mentioned that you can have the image like you are holding the person, hugging the person close to your heart. It's like that, hugging, mentally. Může vám pomoci i nějaká imaginace, třeba, že tu osobu, které posíláte meta, že ji jako objímáte a držíte ve svém srdci, nějakou imaginací si, takhle můžete pomoci k tomu evokování toho vřejivého pocitu té mety. So we have already mentioned all these various types of imagery. I don't have to repeat them, but they all express the meta. Jo, já už jsem ty různé představy, které možná použít, zmiňoval několikrát, taky nemusím opakovat, ale oni právě vyjadřují tu metu. So when you want to feel it, you can do it with more feeling. Když chcete opravdu tu metu jako procítit, tak zkuste se teda víc jako soustředit na ten pocit, na to procitování vlastně. Even for all beings sometimes they are quite abstract. No faces, they are all. So it's a bit more difficult than an individual whom you know, all beings, but it can be done also with a feeling. I vlastně, když posíláte všem bytostem a nemáte tam tu určitou tvář, jako když posíláte té jedné osobě, tak i při tom přání těm všem bytostem jako je možné tu metu procítit. You can think we are all the same. We are all wanting happiness, don't want suffering. We have the same stories. If you start to share the stories, you have your sorrows, your disappointments, your happiness, losses and all that. Taky si můžeme přitom uvědomit, že jsme jako vlastně všichni stejní, že všichni chceme být šťastní a nechceme trpět, že ty příběhy, když se začneme sdělovat, se podobají. Takže i ta představa toho, že jako všichni chceme být šťastní a že jsme každý svým způsobem, jako, že jsme si podobní, může pomoci evokovat tu metu. So when you think that we are all fellow sufferers, travelers in samsara, of course sometimes we are not always suffering, there are happy times also, but on the whole, there's all these sufferings. So all fellows, sufferers, travelers, so we feel a sense that of connection in this way. And then when you wish, may all of us, may all beings, me and including me, all beings, be happy, be safe, all. You can't, evoke that feeling even for all. Nebo ta představa toho, že my jsme všichni jako cestovateli v té samsáře, že jsme všichni objektem toho utrpení, tak i to, jak, jako, že jsme na tom vlastně
tak nějak všichni stejně v té samsáře. Tahle myšlenka vám může potom pomoci evokovat opět ten pocit té mety. And the happiness you wish for one and all is always a good happiness. Not happiness by harming, hurting others, but non-harming and being kind and good to others. That kind of happiness we are wishing. My přejeme všem bytostem nebo osobám jednotlivým to takzvané správné štěstí, to dobré štěstí. To znamená, že to dobré štěstí je něco, že dobré štěstí je to, že vychází z toho neubližování, nezraňování. But it is not always possible to feel so deeply, so intensely, so strongly. It's not possible, because it takes a lot of effort, and it takes a lot of energy to do that. Jo, není vždycky možné, aby ta meta, tu metu vždycky cítit tak jako hodně hluboko, protože to vyžaduje určitý čas a hodně úsilí. Ta koncentrace se musí navýšit, aby člověk byl schopen tu metu jako silně prožívat v tom srdci. Takže není to možné na začátku, určitě ne. So most of the time you might end up just saying it mechanically, yeah? You just keep on saying, oh, may they all be happy, be safe, be peaceful, be healthy, take care of themselves happily, happy, safe, without thinking or feeling so much, but just keeping the phrases. Prostě při některých těch sezení se vám to nepodaří, ten pocit evokovat, ale to nevadí. Pokračujete s tím objektem té mety, to znamená s opakováním, s tím mechanickým opakováním těch pěti přání, a je to naprosto v pořádku. But the meta is meant for that person because you are thinking of that person. Ale i tím mechanickým opakováním vy tu metu posíláte té osobě, kterou jste si vybrali, a to je důležité. Or for all beings because the wish is there, the phrase, the intention. Nebo pro všechny ty bytosti posíláte tu metu. And the wish is understood. You already know what you are wishing. You know what these wishes are, so you don't have to keep reflecting on it. You just say it, you know, in your heart you know you are wishing well, even though you don't think separately, safe, peaceful, healthy, exactly what they mean, but it's understood, you already know the meaning, you don't have to keep on, you know, reflecting on it. Vy jako nemusíte to přání nějak hluboce kontemplovat, co se skrývá za tím, když přejeme, aby byla osoba zdravá nebo v bezpečí, protože vy tomu významu už rozumíte. Takže vůbec nevadí, když to jenom jako mechanicky zopakujete, protože ten obsah toho přání už jste pochopili. But of course, as you keep on repeating, just like in Vipassana, when you keep trying to be mindful, repeating, the mind wanders off, Then you just have to bring it back. Jo, ale stává se samozřejmě, že ta mysl uteče z toho objektu té mety. Při tom opakování někam se zatoulá a pak je důležité tu mysl vrátit na objekt. Can you try to be more focused, more present? A v té chvíli je potřeba se jako vrátit do té přítomnosti, vrátit na ten objekt. And sometimes you can again feel it more. Jo, a pak se třeba ten pocit prohloubí. Ten pocit té mety se může prohloubit. As you keep making that wish again and again, mechanically even, it means that you are keeping it going continuously, consistently, continuously. It's continuing, it's flowing. Tady je u toho důležité ta kontinuita, když prostě vy v té mysli neustále opakujete to přání, tak se vytváří kontinuální tok té mety, a to je důležité pro tu meditaci. It's the stream of consciousness with the mental factor of metta there, metta cittasika. Vytváří se tím ten tok vědomí, který má tu metu v sobě. Ty jednotlivé vědomí jsou naplněné tou metou. And as you keep on doing it, you find that actually the metta grows on you. More and more you can feel that
There's this goodwill there. There's goodwill always there. A jak pokračujete s tou praxí, tak postupně ta meta se ve vás navyšuje. So zvyšuje. So that very simple word, happy, safe, or may you be happy. That very few words, sentence, they are meta. They express the meta to that. Jo, ty, je to takový jako zázrak, že ty jednoduchá slova, šťastný, zdravý, bezpečí, nesou v sobě to přání, ty mety. So if you do vipassana, it's different. You are not doing metta. You are just being mindful of your breath, body, sensations to see impermanent suffering, non-self. It's a different approach. Vypasanová praxe má prostě jiný, je o ničem jiném. Vy jste všímavý vůči mentálním a tělesným procesům. A vidíte nejá, pomývost a neuspokojivost. A to je o ničem jiném. There's no meta there. You don't feel any meta. It's vipassana. It's different. To je vipassana. Tam žádná meta není. So what is the difference? It's because of this phrase. You are wishing. You are making the wish. May you be happy. May you be safe. You are busy doing that. Právě rozdíl mezi vipassanou a metou je v tom, že meta je to, že jako to přání je vysloveno v té mysli. Při vipassaně žádné přání nevyslovujete. So therefore, that's why we keep on wishing, and even though it's mechanical, it's fine, because that's the way we express the metta, and it will grow, and you will feel it more and more. Takže to metta se zakládá na tom opakovaném vysílání, na tom opakování těch přání, a i když je to mechanické, nebo vám to připadá mechanické, tak je to naprosto v pořádku. Čím déle tu praxi budete dělat, tak postupně se ve vás bude sbírat ten pocit té mety v tom srdci, bude vyvstávat ta meta, ale nejde to hned na začátku. At certain times you feel such a powerful surge of meta when one is walking out there sometimes, such a powerful surge, you feel like you are just wishing for everybody, for the rocks, for the trees, for everything. You feel such a great overwhelming search. Eh? And it comes naturally because of the practice. It comes at certain times, you know, you can feel this. Jo, někdy se jako zažijete při té praxi, že najednou ta meta jako vás úplně zaplaví. Třeba budete posílat meta někomu na ulici. Nebo nějakým zvířátkům v přírodě, a z ničeho nic jako vás zaplaví ten silný pocit mety. You feel that your heart is bursting with metta. A pak pocítíte, že to vaše exploding srdce je přeplněné tou metou, nebo exploduje na základě té mety. The metta is the antidote. Is the right the antidote or the remedy or what is to counter anger? Jo, ta meta je ten protijed, ten správný lék na hněv. So once there was a deva that approached the Buddha and says that if one is mindful day and night, then one is one lives happily and is free from ill will by being mindful day and night, doing the vipassana. Tak jednoho dne přistoupil déva k Budhovi a říká, když je člověk všímavý dnem i nocí, tak when is mindful, it's but interestingly, the Buddha said no. The Buddha contradicted the deva. He said that that person who is mindful day and night still cannot check the anger. But it is the person who practices the loving kindness day and night. And that person is really free from ill will.
Já jsem to nedořekla, tak já to znovu zopakuju. Takže ten déva přistoupil Budhovi a říká, když člověk praktikuje dnem i nocí všímavost, pak už v něm nevyvstává nikdy zlovůle. A Buddha říká, ne, jen ten, kdo praktikuje metu milující laskavost dnem i nocí, tak v něm už nevystane ta zlá vůle. So that's why the Buddha taught metta to overcome anger, hatred, ill will. Takže právě proto Buddha učil metu jako prostředek pro to, aby jsme překonali hněv, zlovůli. Jo. So I reckon that metta will weaken the ill will to a great extent or certain extent, so that vipassana can then do the work of uprooting, because vipassana uproots, but it takes a long time if you do not use metta. With metta, it is faster to uproot ill will. Metta je takový pionýr, který vlastně nejdřív jako umenší ten hněv v nás, a ta vipassana potom následovně je tady proto, aby ho úplně vykořenila. Takže metta jako připraví tu půdu pro tu vipassanu. And metta also gives the moisture to the practice that will otherwise be dry. Metta přináší pro tu meditační praxi vláhu. Jinak also, bez mety je ta praxe taková suchá příliš. To also promotes better relationships, happy, harmonious. A také metta pomáhá zlepšovat vzájemné mezilidské vztahy, vytváří nebo pomáhá k tomu, aby ty vztahy byly harmonické. Because anger is destructive, it destroys relationships. And if there's non-anger metta, then we can manage better. Hněv, jak víme, je destruktivní a bourá, rozbourává ty vztahy, takže ta meta je podpůrná pro to, abychom měli harmonické vztahy. So, to many people, they might do lots of vipassana, but hardly any meta, very little. 1% maybe of the vipassana they do. Mnoho meditujících dělá jenom vipassanu, pouze vipassanovou praxi bez úplně bez meta, bez meta praxe. I also did many years of vipassana and I'm still doing it since 38 years ago. Já jsem taky dělal hodně vipassanu a stále ji samozřejmě dál praktikuji. But when I started to develop and strengthen metta, I find that it makes a great difference to my practice. It uplifts the mind. One doesn't get so melancholic. It's more joyful, more uplifted. A právě když jsem začal hodně praktikovat metu, tak jsem cítil, že ta praxe meta má velký silný vliv na moji vipassanu. Že ta vipassanová praxe se proměňuje. A ta meta opravdu má tu schopnost, jako ta praxe bez té mety je taková suchá a ta meta praxe pomáhá při té vipassaně jako tu mysl pozvednout. Also kinder, more loving, warm and friendly to others. A taky samozřejmě posiluje ty kvality, které jsou důležité v těch lidských vztazích, jako je laskavost, přátelskost, láska. So it's very good to, if one has not done much metta, to really get to know it. The only way to know it is to do it as much as you have done your vipassana. That's the only way to get to know and appreciate it and feel that what a big difference it makes, and how much we have missed out by not cultivating it. Takže pokud jste nejste seznámení s tou metta praxí, tak nejlepší způsob je se na ní soustředit co nejvíce na tom kurzu, prostě si ji dobře jako ošahat, zažít, abyste věděli, o čem ta praxe je. Because in everyday life it comes very easily. The moment the phone rings, you say, may the person who is calling be happy. You always connect with metta immediately because you are conditioned to always have a good wish in your mind. A vlastně opět tu mysl podmiňujete a potom v tom běžném životě ta meta se vám bude přirozeně jako vyvstávat. Někdo zazvoní telefon a vy přirozeně tomu člověku, kdo volá, pošlete metu. It's also a meta will bless you.
Thomas. This is also a metta and vipassana retreat. So just a few days of focus on metta, then we will also give the instructions on vipassana, and then one can do half-half, no? Some metta, some vipassana. So it's good, no? That it's good if one can be equally good at both, not just one or the other, but equally good at both, because we did both. And for besides that, the other Brahma Viharas too, compassion. Je dobrý prostě být dobrý v obou těch praxích. Jak v meta praxi, tak ve vypasaně. Tohle je meta vypasanový kurz. Takže my v té první části budeme se soustředit hlavně na praxi meta. A v té druhé části já vám dám potom instrukci na vypasanu. Takže můžete praktikovat i vypasanu. Ideálně střídat obě ty praxe. A ještě pak k tomu budu dávat instrukci na další tři Brahma Viháry. We also will do a session on the Maranasati, mindfulness on death. A také budeme mít meditaci zvanou Maranasati, a to je meditace na smrt. The Buddha taught 40 types of meditation. We don't have the time to practice them all, so we have to be selective, pick the few. Takže Buddha učil 40 typů, 40 způsobů meditace. My nemáme samozřejmě čas projít všechny, takže projdeme jenom některé z nich. Okay. So, tomorrow at 4:30, I will give the instructions on the vipassana meditation. Takže zítra v 4:30 já budu dávat vipassanovou instrukci. Yeah. And subsequently, in the other days, we will also do a session each of compassion, mudita, joy, and upeka, equanimity meditations. Takže v těch následujících dnech potom budeme odpoledne dělat vždycky jednu meditaci na ty následující tři Brahma Viháry, na mudita, radost, na karuna, soucit a upeka, vyrovnanost. What we are doing is that we are cultivating wholesome one-pointedness of mind, kusala, citta, citta ekagata. So wholesome one-pointedness of mind. Takže to, co děláme, je pálísky kusala citta ekagata, kultivujeme prospěšnou jednobodovost mysli. Eka is one, and aga is like the tip or the point, so one point. So it means that also that we want to make the mind, we say, composed and unified. The mind is unified. It's composed. Chceme vytvořit něco, co nazýváme sjednocenou, usebranou myslí. So the more common word is samadhi. Říká se tomu běžně samadhi. Samadhi is often translated as concentration. Concentration. Samadhi se běžně překládá jako koncentrace. And actually means that you are collecting the mind, collecting the mind, unifying it to place it on your meditation object. Znamená to, že vy vlastně usebíráte, sjednocujete tu mysl, abyste ji potom byli schopni položit na ten meditační objekt. So the word, the sam, the prefix S-A-M, sam, it means together, and the word
A and da, ada, it means to collect or bring. So to collect or bring together. So what you're collecting and bringing together is the mind, and the mind involves all the components of the mind, you know, the effort, the mindfulness, the thought, the intention, the perception, all that consciousness. So all the mental factors, qualities, states, they are all directed towards the meditation object. Mm-hmm. Takže mentální faktory mysli, ty mentální faktory představuje například přijímavost, úsilí, záměr, vnímání. To jsou všechno mentální faktory, které tvoří jednotlivé komponenty té mysli, a my při té praxi vlastně usebíráme, schromažďujeme, sjednocujeme ty komponenty dohromady a směrujeme je k tomu meditačnímu objektu. So then we are sort of collecting the mind, and say when we do metta, then we are placing it on the metta. A my při té praxi metta, teď už konkrétně, tu usebranou mysl s těmi mentálními faktory pokládáme na objekt metta. So then again and again we are wishing may they be happy, be safe. So the mind is placed in that way. A při té meditaci metta vlastně tím meditačním objektem je to přání. Then the stream of consciousness is flowing with the metta. A potom ten tok toho vědomí vlastně jako jde společně s tou metou. Is concentrated, focus in that way, in that stream. Stream of consciousness. Ten proud toho vědomí je koncentrován směrem k té meta. And when we are doing vipassana, then we place the mind on all the vipassana objects, the breathing, the body, sensations, the mind itself, the thoughts. So it's the same principle. You are directing the mind in a certain way on the relevant objects. Takže při vipassaně vy vlastně děláte to samé, akorát ten objekt meditačně jiný. Při vipassanové praxi jsou vipassanovými objekty tělesné počitky, dech nebo stavy mysli. Ale ten princip toho, že ta mysl se teda pokládá na objekt, je stejný jako při metta. So as you are doing this, then the mind becomes quite absorbed. Absorbed. And you find that it's very wholesome, because it's a wholesome object. It's metta, of course, is wholesome. And it gives you the feeling of that goodwill is there, kindly feeling is there. And vipassana, you are mindful. You are calm, peaceful, and you are mindful of just the phenomena. Teď vysvětlila trošku ten rozdíl mezi těmi objekty, vipassanovými a meta objektem. Ta meta jako vytváří prospěšný, navozuje prospěšný stav mysli. Jo, protože ta meta je ta milující laskavost, takže vytváří v té mysli tu prospěšnost. Kdežto při té vipassaně je tam jako pouze to sati, ta všímavost vůči těm objektům. So then you will feel a certain kind of pleasure there, sukha, pleasure, happiness, that also comes from the calmness, peacefulness, tranquility, and the wholesomeness of the mind. A vy při té metapraxi dochází jako postupně k větší absorpci a meditujícím zažívá pocity štěstí, sukha, které vyvstávají na základě toho velkého sklidnění té mysli. That's the Pali word piti, yeah? You also feel some
some rapture, some joy, delight, interest. A také vyvstává pity, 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 což je něco jako radost, meditační radost. So that's what we are doing, and we just have to continue doing it, and we'll find that the mind will be conditioned to be able to do this. Je potřeba, abyste s tou praxí chvilky šli, pokračovali a potom si mysl tu praxi osahá a taky tou praxí vy tu mysl podmíníte. Podmiňujeme pořád tu mysl. And to enjoy this calm bliss, this wholesome state. A zároveň můžete si při té praxi meditační meta užívat ty příjemné stavy, které při té praxi vyvstávají, jako je radost, klid. In the case of meta, of course, you are strengthening that quality of good will, loving kindness, friendliness, warmth. Při meta zároveň i posilujete tu dobrou vůli, přátelskost, laskavost, tyto kvality důležité. So I think the brain scientists have found those who do lots of metta and compassion meditation, they find the part of the brain to do with that emotion of compassion, love, they are very smart. A strong positive changes in that part of the brain. It's right side brain, yeah? Maybe right side. Huh? It's right side of brain. I forgot which side, but they found positive changes. Jo, že neurologové zjistili, že při dlouhodobé praxi meta dochází k velmi pozitivním změnám té emoční strany mozku. A nevím, jestli je to ta pravá nebo levá. Myslím, že pravá, že jo? We do the mindfulness and vipassana. There's also the very positive changes in this a thickening of the part to do with attention, the cortical, whatever they call it, but that part of the brain to do with ability to focus, to pay attention, they can see a marked change. A zase podle těch neurologických výzkumů, když děláte dlouhodobě vypasanu, tak dochází k velmi pozitivním změnám v té části mozku, která je zodpovědná za pozornost, kde je uloženo centrum pozornosti. But it is the mind that brought these changes to the brain. It's not the brain that changes, though. It's the mind that changes, and then the changes are reflected in that brain, you know, parts. A není to mozek, který způsobuje ty změny, ale je to mysl, která způsobuje změny v té mozkové kůře. So it seems like if you change your mind, you change your brain. Takže můžeme říct, když změníte mysl, tak tím změníte mozek a tím změníte svůj život. The Buddha says that the pleasure and happiness from meditation is a kind of happiness that you should not be afraid of. You should not fear this happiness. In fact, you should relish it, enjoy it, cultivate it, make it strong. Sám Buddha říkal, že meditační radost a potěšení je meditační štěstí a radost je štěstí, kterého bychom se neměli bát, měli bychom si ho užít. And of course we are more used to sensual happiness. We have most people we know only sensual happiness from sensual pleasures. Seeing, hearing, smelling, tasting, touching, all the sensual pleasures as we know we enjoy those pleasures. My jsme zvyklí hlavně samozřejmě na to smyslové potěšení, které přichází ze smyslu, zraku, sluchu a tak dále. For example, we enjoy music. But there's a saying in the Dhamma that music from a five-piece ensemble
band, a five-piece band or ensemble, cannot bring as much delight as that of a one-pointed mind that sees clearly the phenomena or sees the Dharma clearly. Music from a five-piece ensemble cannot bring as much delight. Mm-hmm. Jo, teď to bylo k hudbě, že Buddha říkal, že hudba kvintet? Asi. Že prostě nějaká světská hudba nemůže přinést tolik potěšení jako jednobodová mysl, zaměřená jednobodová mysl, která vidí ty fenomény. Yeah. So the joy and delight that comes from the Dhamma is much more delightful or wonderful, superior, powerful, and satisfying, fulfilling. To potěšení, ta radost, která přichází z Dhammy, z poznání Dhammy, je naprosto jako naplňující, překoná všechna jiná potěšení, hlavně ta smyslová. Because the mind is bright, is wholesome, is pure, and wise. Protože ta meditační mysl je prospěšná, v prospěšném stavu, je jasná, čistá. So the Buddha says that moudrá. If one can see that this pleasure of the Dhamma, meditation bliss and reflection on the Dhamma, study of the Dhamma, this pleasure is superior than the sensual happiness, then one should give up the lesser or inferior happiness for the superior happiness. So then one should give up the sensual one for the spiritual. Když člověk je schopen vidět ta potěšení, která přináší nebo zažít ta potěšení a ta potěšení, která přináší ta praxe Dhammy, tak je, a která jsou více než ta smyslová potěšení, tak je potom schopen se vzdát těch smyslových potěšení právě pro tu Dhammu. Buddha says that the sensual happiness is hina. Hina means it's inferior, it's low. Buddha říká, že ta smyslová potěšení jsou jako podřadnější. Kama means is common. It's common. Sometimes translated as is rough, is coarse or gross. Jsou hrubá. Jsme mohli říct, jsou podřadná, hrubá. Is potojaniko. It is worldly. It's a worldly kind. Is the way of the worldly people. Ta smyslová potěšení jsou putajaniko, jsou to světská potěšení. Also translated as ordinary, it's ordinary. It's not special, it's ordinary. Jsou to obyčejná, taky se to překládá jako běžná, obyčejná potěšení. It's anario, it's not noble, ignoble, anario. Nejsou ušlechtilá. And it's anatta sanghita. It's not beneficial. A nejsou prospěšná, užitečná. So then the pleasures from the meditation, once we know how to get it, it is the opposite of that. It is superior, no? It's noble, it's beneficial. Yeah. A když to potěšení z meditace, meditační potěšení přináší opak těch smyslových potěšení, to znamená, že meditační potěšení je nadřazené, je ušlechtilé a je prospěšné. It's the true happiness, and it leads to
the end of suffering, which means the attainment of true lasting happiness. A je to pravé štěstí, které vede k ukončení utrpení. So then, because we have this meditative pleasure, happiness, we can then wean the mind away from our strong attachment to the sensual happiness. We can slowly wean the mind away and prefer more of this meditative happiness. Protože jsme, když zažijeme to meditační potěšení, nebo zažíváme opakovaně, tak jsme potom schopni tu mysl jako postupně odvracet od těch smyslových potěšení a více jí směrovat k těm meditačním potěšením. But it's very difficult for us lay people living in a sensual world, surrounded by sensual objects, to let go of the sensual pleasures. And also we don't have so much time to meditate. Samozřejmě, že to není jednoduché pro nás jako pro laiky, když žijeme ve světě neustále obklopení smyslovými potěšeními a jsme tak zaneprázdněni těmi běžnými činnostmi tohle dosáhnout. That's why people they become monastics, nuns and monks, so that they have more time to cultivate this happiness. Proto se taky lidi stávají mnichy, aby měli víc času na meditaci a mohli kultivovat tu mysl. So although we still enjoy our sensual happiness, but we will also see its limitations. This is as far as it can take us and no further. Takže i když nadále asi budeme se do určité míry užívat těch smyslových potěšení, tak si přitom ale dobré uvědomit, že ty smyslová potěšení mají svoje hranice, svoje limity. And gradually and naturally we might weaken our attachment to these pleasures. A postupně můžeme oslabovat naši připoutanost k těm smyslovým potěšením. Because we see their disadvantages. Protože postupně začneme vidět i jejich nevýhody. They cannot fully satisfy, and they consume lots of time also. Nemůžou nás plně uspokojit a taky nás stojí hodně času. And also they involve suffering. Suffering somehow comes up to our craving for them. A obsahují v naší touze po těch potěšeních je samozřejmě hodně utrpení. So we understand the first noble truth of suffering, then we want to find the true remedy to uproot the root causes, which is the craving, the ignorance, and of course the aversion. Takže pokud rozumíme správně první ošlechtilé pravdě o utrpení, tak chceme najít ten správný lék, chceme používat ten správný lék na to se abychom jsme mohli osvobodit z toho utrpení. So actually to gain the meditative absorption, concentration, jhanas, we are actually fighting, we can say with the five hindrances. Tak abychom dosáhli meditační absorpce nebo džány, tak na té cestě bojujeme s pěti překážkami. So the Pali word is nivarana hindrances. Nivarana jsou ty překážky meditační. They are also called avarana obstructions. A nebo ovarana. Jiný výraz pro překážky. Cittaso upakilisa, corruptions of the mind. Cittaso upakulesa, kilesa upakilesa, defilements of the mind. Corruptions of the mind. Korupce mysli. And they are called panyaya dubalikarana, meaning they are weakness of wisdom.
They weaken the wisdom. Jo, jsou to také oslabitelé moudrosti. And these five hindrances, they are the nutriment of ignorance. They feed the ignorance. Mm-hmm. A je to výživa pro nevědomost. So then what are these five hindrances? Všechny tyto synonyma se používají pro pět meditačních překážek. So I believe some of you all are familiar, no, with the teachings. Some may be new. Asi mnozí z vás víte, co je pět meditačních překážek. Pro mnohé, pro některé z vás je to možná nové. So, Julie, what is the first one? Kama chanda. Ah, that's good. Yeah. Kama chanda. Sensual desire. Smyslová touha je první meditační překážka, kama chanda. Sensual desire means the craving for sensual pleasures. Takže to je vlastně touha po smyslových požitcích. According to the second noble truth, there are four noble truths, and the second one is that craving, this craving is the cause of suffering. Cause of us being reborn and coming back again and again. Druhé ušlechtilé pravdy právě ta touha po smyslových požitcích je příčinou našeho utrpení a způsobuje to další znovu zrozování. Second hindrance is vyapada, which means ill will. Ill will. Druhá ta meditační překážka je vyapada a je to něco jako zlovůle. It's a synonym for dosa. So it also means hatred, anger, all these things. Hatred, anger, irritation, annoyance, resentment. Jiný synonymum pro další pálíské slovo, kterým je dosa. A to dosa se používá často jako v překladu jako hněv. Hněv, zloba, nenávist. The third hindrance is tinamita. The English terms often used from the old translators that have stuck. Is sloth and torpor. Sloth and torpor. Sloth means laziness, laziness. And torpor means sleepiness, drowsiness. Tak ta třetí meditační překážka, to jsou vlastně dvě, a překládá se to jako otupělost a malátnost nebo lenost a ospalost. So sometimes the mind is lazy. This doesn't want to do it, no? We want to lie down, have a good sleep. Někdy je prostě mysl líná, nechce meditovat, chce radši spát. The mind rebels. Rebels. Rebeluje. Mysl when we rebeluje. First come, we really want to do it. We had lots of enthusiasm. Then after a while, we collapse and says, oh, it's too much. I think I'll go back tomorrow. Znáte, přijedete na retreat a jste nadšení a chcete meditovat a za pár dnů byste nejradši skolabovali. The mind is, Buddha says, pandanang chapalang. It is fickle. It is fast changing. It changes. It's fickle. Mysl je, prostě se pořád proměňuje. It's impermanent, anicca. Nestálá, mysl je nestálá, anicca. So it's a kind of also mental sluggishness. The mind is very sluggish, not bright, sluggish, dull. Ta mysl je taková otupělá. Ta třetí meditační překážka. And then the sleepiness, drowsiness is heavy, yes? It's very weak, no energy. Pocítíte to tak, že nemáte žádnou energii na meditaci. Je tam prostě ospalost, otupělost té mysli. Moggallana, the number two, chief disciple of the Buddha, was said to had very strong sleepiness when he was practicing, before he became an arahant. He had very strong sleepiness. Yeah. Mm-hmm. Že Moggallana, jeden z přímých žáků Budhy, než se stal arahantem, tak měl v meditaci silnou ospalost. His progress was quick, but difficult, not so easy because of the sleepiness. Jo, sice ten pokrok byl rychlý u něho, ale obtížný, protože měl hodně té ospalosti.
Sariputta, the first chief disciple's progress was both quick and very fast. Was easy, quick and fast. Quick and easy, sorry. U Sariputty to bylo jinak, ten jeho prokrok byl snadný a rychlý. Yeah. For most of us, it is the opposite. It's very slow and very hard. Většiny z nás je tomu opačně, ten progres, ten pokrok je velmi pomalý a těžký. That's why after 2500 years the Buddha had passed away, we are still here. Díky tomu jsme tady stále 2500 let po smrti Buddhy. We have not attained our Nibbana cessation. Ještě se nám nepodařilo dosáhnout toho ustání Nibbany. So the Buddha appeared to Moggallana according to the text. And he told Moggallana, Moggallana, you are nodding, nodding. It means sleeping. Yeah. And then he gave Moggallana some instructions and it was very effective. And that's how Moggallana made it, you know. Jo, on jednou se takhle objevil Buddha před Moggallanou a říká, Ježíš, ty pospáváš, Moggallano, a dal mu teda meditační instrukce, díky kterým Moggallana dosáhl rychle. Jo, Ježíš. Unfortunately, yeah, we don't have the Buddha. Sorry, I didn't finish. A díky kterým ten Moggallana dosáhl osvícení. Of course. In the Zen tradition, whenever one is nodding, somebody will take a stick and hit you. V zenových klášterech, když se někdo usne při meditaci, tak dostane tyčí po zádech. Holí. It would be a bad idea, no? Because you probably wake up shocked. We're very afraid to nod because what will people think? We hear the sound, somebody is being hit. Yeah. Okay. Then the fourth hindrance is udaccha kukuccha, translated as restlessness and worry, anxiety, remorse. These things together. Tak udaccha kukuccha, čtvrtá meditační překážka, se překládá jako neklid a určité obavy. So, you know, sometimes you can experience restlessness. The wonderful thing about meditation is that you really experience it, even the hindrances. So you can see, oh wow, so restless, so hard to sit, very hard to sit. The body also restless, fidgeting. To často zažíváme při té meditaci, ten neklid. Uvědomujeme si ho právě při té meditaci, že se nemůžeme jako začít soustředit. The mind just cannot settle. Mysl není schopná se sklidnit. Nature of restlessness. A to je příčinou je ten neklid. Then worry about something, anxiety about something, and then remorse, regret about something. This troubles the mind, so you cannot meditate. Pak se v mysli objevují obavy a strach a úzkost a pak je těžké meditovat. So that's why we say it's not easy, not easy. Sometimes, not always, sometimes. Někdy to meditace není snadná. And the fifth hindrance is vichikicca, which is doubt, skeptical doubt, uncertainty, perplexity. Tak vichikicca, pátá překážka meditační je, jsou skeptické pochyby nebo pochybnosti. When you have doubt, then you're unsure, then it's hard to go forward. You are stuck. Yeah, stuck. Když máte pochybnosti, tak jste jako chyceni a nemůžete se pohnout dál dopředu. Maybe doubts about the teachings. Doubts about the teachings. Jsou to pochybnosti většinou spojené s učením. Yeah. So it's good to trust the Buddha, be confident in his. Confident in the teachings. Takže je důležité mít, aby jsme mohli mít meditační pokrok, tak je důležité mít tu důvěru v učení, v dhammu, v Buddhu. We can't go wrong if we follow this path. Faith, which is faith, confidence. Nedostaneme se na cestí, když budeme následovat tu buddhovou cestu. And
Sometimes maybe you have doubts in the method, you're not sure whether you are doing correctly, but this thing can be clarified, no? As you do it, things will become clear. A někdy máte pochybnosti spojené s metodou meditační, ale to jako vlastně jde poměrně rychle vyjasnit. Yeah. Of course, if you have doubt in the teacher, it depends, no? Whether, well, there are some teachers who are, you know, like cult teachers, and they can teach people the wrong way. So it's good also to have some wisdom or to use our wisdom to say, oh, whether this is a correct teaching or not. Tak jsou to pochybnosti spojené někdy s učitelem, s postavou toho učitele, tak pak v tom takovém případě je potřeba to nějakým způsobem ověřovat a použít moudrost. So in the Satipatthana Sutta, the discourse on mindfulness, the Buddha says, you must know how the hindrance has arisen. How has it arisen? First, you must know it has arisen. How has it arisen? How come it has arisen? Okay. Then, after that, you must know how can you abandon it? How can you let it go? And then you have to know how can you prevent it from arising again in the future. Tak Satipatthana Sutě, to znamená v rozpravě o všímavé pozornosti, Buddha říká, že je třeba si nejdříve všimnout, jak ta překážka vyvstává. Za druhé je třeba se naučit nechat být, co nejdříve ji opustit. And a third, I forgot. How they have arisen, and how they can be abandoned, and how can they be prevented from arising in the future. Jo. A jak předejít tomu, aby znovu nevyvstávala. So it's very interesting that even this unwholesome states of mind, or hindrances, obstructions, they become raw materials for your meditation. You use them as an object, you know, by knowing that they have a reason, mindful of them, and knowing how to let them go and understanding them. So they become actually also an object for our mindfulness to note, to get rid of. Takže ty překážky meditační, ty neprospěšné vlastně stavy mysli se stávají pro vás meditaci meditačními objekty. So I think tomorrow I will maybe discuss more about the hindrances, touch more on each one of them. And I also would like to talk about the concentration factors, the jhanic concentration factors. Tak, so we shall see as we go along. We will cover all this in the days to come. Takže zítra bych rád mluvil o více do podrobnosti o těch pěti meditačních překážkách a taky o džánických faktorech. Any questions? Máte nějaké otázky? Yes, please, Robert. Když takovou poznámku k té metá, jak Marty Su říkal, tak jak mi to působí, tak vlastně metá otevírá jakoby srdce. Přímo vlastně, když máme v mysli ten myšlenkový záměr, tak vlastně ona otevírá přímo srdce. Jak jsem to teda jakoby jako procítil. Mm-hmm. To chcete, to se ptáte, nebo to jenom to jako... To je můj poznátek, protože byl tam vlastně dotaz, jak to vlastně mechanicky, že to někdo mechanicky opakuje a že to nepůsobí, tak... So, according Robert's experience, what he experienced during his practice is that the metta is opening heart. Yeah. You can confirm it, yeah, Vissu? Opening heart. It's just his comment on on his practice. Yeah, as you keep repeating those phrases, you find that your mind is opening. Opening in the sense that you feel... this good feel towards people. It's not close or hard-hearted, you know, or cold-hearted. It's warm. It's a lot of goodwill towards these people. So we can feel something flowing out from our hearts to beings.
Vy to můžete ověřit vlastně to, že ta meta jako otevírá to srdce hlavně v té interakci s ostatními lidmi, kdy pocítíte, že vlastně jste otevření, že máte dobrou vůli vůči ostatním, jo? Že to srdce není studené, zavřené a tak dále, tvrdé. Jestli můžu, tak já jsem třeba četl tu brožurku od pana Visu a jenom jak jsem si četl jakoby tam v určité chvíli venku, tak jsem to začal vlastně cítit, že jsem se jako naladil na ten text, čili to projde jako více přes srdce, že to není jako přes rozum mechanicky. A automaticky jsem to začal cítit, až bych to vlastně vysloval. A pak jsem v tom zůstal vlastně i třeba během meditace, potom, že jsem cítil už to jakoby to, ten proces, ten mety vlastně jak funguje. Jako díky tomu textu, jo? Už třeba díky tomu textu, samozřejmě už to opakujeme třetí den, ale jakoby pak jsem jako ten text byl tak silný, že jsem to jako začal procitovat a cítil jsem jako ten proces té mety jakoby už probíhal. By reading your booklet on metta, Robert could feel the metta in his heart. So just not repeating the phrases, but by reading your metta booklet, he suddenly started to feel the metta in his heart. We are touched or affected in different ways through different conditions, no? Different conditions affect us. So in this case, it's just reading it and then you feel the metta. Jo, my jsme vlastně ovlivňováni různými způsoby, přes různé kanály se otvíráme. To je v pořádku. So I'm happy to hear that, no? Já jsem thank you. Rád, že to slyším. Já můžu k tomu něco? Jo, jo, můžete se zeptat, samozřejmě. Zeptat, samozřejmě. Teď jsem posledních 10 let měla takový těžký život ve stresu a stejně každý ráno, když jsem sedla do auta, tak jsem si 9krát řekla, jedu se štěstím. A vyloženě jsem u toho otevřela srdce a vždycky 9krát jsem si opakovala, a jedu se štěstím, aby jsem ucítila nade mnou, nad sebou takovou tu lásku a tu ochranu. A protože jsme pracujeme na horách, tak tam je hodně ledu a jezdili jsme i na ledu a tak dále. A musím říct, že za těch 6 let, co tam jezdím, tak se nestalo žádný neštěstí nebo nikdo se nevyboural nebo nebyl prostě vážně. Třeba auto to odneslo blechy, jo, ale my jsme pak jezdili i po ledu. Takže takto já si praktikuju meta a pak ještě si říkám, když jsem měla už hodně stresu a už nebylo vyhnutí, protože ty práce bylo tolik a nebylo vyhnutí a vědoma jsem si byla toho, že prostě žiju ve stresu, že tu práci musím udělat, tak jsem si říkala 9krát, žiju se štěstím. Tak já to přeložím. Jo? In his experience, he last 10 years, he has been working very hard and she has been working very hard and experienced lots of stress due to her work. And she's living and working in the mountains, and sometimes it's, you know, there is lots of snow in the winter and the roads are very icy. And every morning when she sets to her car, she repeats 9 times the phrase, I am driving with happiness. Something like that. And during the last 10 years, no car accident happened to her. So all her driving, despite of bad weather condition and lots of snow and ice, she could drive safely because of, she's thinking because of this, you know, phrase. And sometimes also when, during her work, when she's very busy and she could not avoid the work because she has to finish the work, she repeats for herself, I live with happiness. And it also, this phrase helps her a lot.
That's true. All these are positive affirmations. We motivate ourselves through such a kind of positive statements. To je v pořádku, to jsou takzvané ty pozitivní afirmace, pozitivní předsevzetí a ty nás jako tu mysl vedou k tomu, aby ty věci proběhly hladce a je to v pořádku. So in my meta booklet also I wrote about this positive affirmations. Jo, já ve svém té knížice o meta taky tam mám něco o pozitivních afirmacích. To motivate and strengthen ourselves. No, my tím přes ty pozitivní afirmace se motivujeme a posilujeme. Yeah. Thank you for the sharing. Eh? Mm-hmm, děkuji za sdílení. Nežila v tom stresu, že jsem žila krásný život, radostný, tak to jsem automaticky vysílala do světa z mýho srdce štěstí, bezpečí, láska, prostě radost, hlavně radost a pořád jsem se jen smála a automaticky jsem to vysílala do světa. To znamená, že když je čistý srdce a čistá mysl, tak se to automaticky vysílá. Ať o tom člověk nemusí vůbec přemýšlet a automaticky to vysílá, protože to srdce a mysl a vědomí je k tomu připraven. And then before 10 years ago, when my life was not so much stressful and my mind and heart were quite pure, I, without any effort, without affirmation, I naturally radiate metta from my heart and my mind. So she wanted to say that when the mind and heart is pure, yeah, the metta is flowing without effort automatically. Yeah. Sometimes it comes naturally and it could be a practice also from the previous life. Usually for most people it's rare that it comes naturally and we need the better techniques to cultivate. We believe in conditioning, maybe previous life conditioning or some conditioning in youth that enabled you to do it naturally. But even then you realize that it's still very stressful and you need to come for a retreat to do it more, you know, intensively, yeah? Tak vy si říká, že je to možné, že někdy ta meta může takhle jakoby automaticky vyvstanout, ale není to úplně běžné. Je to možná příčina z toho našeho předcházejícího života, ale většině lidí to takhle nefunguje a je třeba tu metu prostě vědomě kultivovat. Or the inner wisdom, the inner intuitive mind that directs us to do certain things. Nějaká ta vnitřní moudrost nám pomáhá. Okay, then it's already 8:45, so we shall conclude. And you can stretch your legs, take a walk. And as you like, you can come back at 9:00 or at 9:15, as you like. And we can then sit for the remaining half hour or 15 minutes. Tak je 8:45, protáhneme nožky a v 9 se tu sejdeme na další sezení. Pokud byste chtěli, můžete přijít i trošku později.